Nedávno proběhlo na území Turecka a Sýrie obrovské zemětřesení. Dynamika procesů na naší planetě roste, takže nevíme, co nás čeká. A tak chci této události využít pro informace, které jsou pro nás důležité. Pokud se ocitneme v situaci, která znamená konec pozemského života, pak je třeba si uvědomit, že už jsme mimo fyzické tělo. Takzvaná smrt neznamená nicotu. Pouze trvalé vysunutí naší bytosti z hmotného těla. Video nazvané Smrtí to nekončí je o zemětřesení, které proběhlo před více než 10 lety v Sýrii. Zasypaná žena později jako nevtělená bytost pro naše poučení vyprávěla, co se s ní dělo po jejím odtělení. Naštěstí byla křesťanka a díky tomu měla pevnou vazbu na pomáhající bytosti světla. Během života často oslovovala apoštola Pavla, který v těchto místech kdysi žil, takže ho volala i v této těžké situaci. On jí poslal pomocné bytosti, jejichž přítomnost ji uklidnila. Rychle pochopila, co se s ní děje, a když jí duchovní svět přislíbil, že se bude moci jako vedlejší duchovní pomocnice starat o své děti a manžela, odešla do zářivého nadzemí, a to dokonce radostně. Dokonce jsme se dozvěděli, že to bude sféra 4-5, takže povinnost se inkarnovat jí skončila. Doufám, že i my bychom se v takové situaci zorientovali. Vždyť sledujete naše videa, takže víte, že máme duchovního průvodce a že také Matka Marie nám přislíbila mateřskou pomoc. Zemětřesení v Turecku proběhlo v noci, takže když už to muselo být, byli spící lidé mimo fyzické tělo. Tak se projevuje láska nebeského Otce. Ve videu o Fukušimě zase vyprávím, co se děje, pokud při živelné katastrofě přijdou o život lidé nevědomí, kteří nechápou, že opustili fyzické tělo, že jejich stříbrná šňůra se již přetrhla. Nejsou schopni se v této situaci zorientovat a tudíž jim hrozí velké nebezpečí od bytostí temna. Určitě i v Turecku se v těchto dnech svádí boj o každou duchovní odtělenou bytost. Přeji jim, aby se sklidnili a nechali odvést světelnými misionářskými bytostmi tam, kam svojí kvalitou náleží. Jedna taková misionářská bytost nám v roce 2011 řekla. Ještě nedávno někteří z nás byli v oblasti katastrofy. Jedná se o velmi tragickou situaci. Takových událostí bude víc a zemětřesení může také poničit jaderné elektrárny. Nyní se její předpověď splnila a děj ale ještě neskončil. Ale pamatujte,
není to trest boží a kdo tohle tvrdí, mýlí se. Příčinou jsou lidé, kteří se nechávají negativními silami, pánem temna, ovlivňovat. Staví taková zařízení a ještě k tomu mluví o technickém pokroku. A přitom by lidstvo mohlo krýt svoji potřebu získáváním energií bezpečnějším a vhodnějším způsobem. Ovšem ten nejtemnější ovlivňuje mnoho politiků, takže on je příčinou těch největších problémů lidstva. V této oblasti pomáhají duchovní přátelé, pomocníci a duchovní lékaři. Věnují se hlavně těm, kteří právě opustili pozemské tělo, musí je doprovázet. Fyzická těla již nejsou důležitá, ta pomíjejí. Rozhodující jsou těla duchovní. Ta nesmí lapit negativní síly. Kdyby byly bytosti dezorientovány, byly by vtaženy do hlubin. Ovšem nevědomý člověk se o tohle nezajímá. Ten raději mluví o Bohu, který trestá a je nemilosrdný. Jestliže ale víte o duchovním světě a snažíte se o kontakt s ním, pak, pokud jste si do svého vědomí zabudovali ono, mně se nemůže nic stát, jste do určité míry v bezpečí. Nikomu se nic nestane, ovšem pokud se svévolně nepodílí na zlu. Je velmi náročné přesvědčovat více než 32 tisíc lidí, kteří v oněch dnech ve Fukušimě odložili pozemský šat a stali se duchovními bytostmi, je těžké jim vysvětlovat, že jsou odpojeni od života ve hmotě a že z tohoto důvodu se jim mnohé nejeví tak, jak byli zvyklí. Neslouží jim hmotný mozek, pracují jen na úrovni ducha a duše. Ovšem oni chtějí žít tam, kde dosud, a konat to, čím se zabývali v pozemském životě. Takže tam dávám nejenom pozor, nýbrž aktivně, říká misionářská bytost, chodím za nimi a vysvětluji. A s radostí vám mohu oznámit, že mnozí z těch, kteří se rozloučili s pozemským tělem, získali krásnou postavu. Jiní však lpí na své víře a někteří již byli odtaženi do temnoty. Ne proto, že my, boží poslové, bychom byli příliš pomalí, nýbrž proto, že se oni svobodně rozhodli naslouchat negativním silám a nechali se jimi zlákat. Toto se děje v současné době, kdy negativní bytosti se zemětřesením, sopečnou činností a únikem ropy dostávají z nitra planety ven. Ale před 200 lety to takové ještě nebylo. Vyslechněte si tedy na závěr ukázku z knihy Moje zážitky s božími anděli ze strany 86. Když jsem tak v osamocení prožíval nádhernou přírodní scenérii vln, zažil jsem náhle toho ještě více. Na nic jsem nemyslel, nic jsem nežádal. Nechal jsem ten působivý, jasnovidný film odvíjet před svým duchovním zrakem. Spatřil jsem nábožní bitvu a viděl zcela jasně, jak probíhala. Některé lodě pluly právě v úseku moře, který jsem sledoval.
Bylo mi to ukázáno tak zřetelně, že jsem dokonce mohl pozorovat kouř z děl a vystřelené ohnivé koule. Kouřové formace měly načervenalou až bílošedou barvu, lodě mistrně plachtily a válečníci se ostřelovali na zájem. Byl to dosti dlouhý, jasnovidný film. Když tato vize skončila, začala její analýza. Tiskl si ten mimořádný zážitek do vědomí a brzy se zeptal svého duchovního průvodce Emanuela na duchovní význam viděného obsahu. Pozemsky pozorováno, jak mu vyprávěl, se tato námořní bitva skutečně odehrála mezi španělskou armádou a anglickou flotilou a podle popisu šlo o nadvládu a námořní suverenitu mezi Španělskem a Anglií. Emanuel mu vysvětlil, že toto představení bylo pro něho pokynem modlit se za ty, kteří v průběhu těchto událostí zahynuli a ztratili svá pozemská těla. Podívej se na skálu, která se táhne severozápadně. Tam je veliký počet takových bez těla. Čekají stále na takzvaný soudný den, aby byli odsud odvedeni, neboť touží po svobodě. Ze současných žijících pozemských lidí však nikdo neví, že tam pobývají. My se za jejich svobodu modlíme, vysíláme jim mnoho energie lásky, aby všichni, kdo jsou dobré vůle, konečně odešli společně s misionářskými duchovními bytostmi a tím mohli být odsud osvobozeni. Takže dogmatická víra může být na závado. Tyto bytosti vlastně ztratily 200 let svého života vyčkáváním. A co říci závěrem? Za každým násilím není Bůh. Kdo chce hýbat světem, musí pohnout nejdříve sám sebou. Sokrates. Božské přichází, když je lidské na kolenou. Každý člověk musí pravidelně podstupovat tuto proceduru očištění duše. Sergej Lazarev. Modlitba je projev vůle, hledání spojení s mocnou božskou silou. Je to tvůrčí síla nitra spolupracující se stvořitelem.